Čau, máme pro vás překvapení. My už rok s Natálkou pro vás tady v Nodu připravujeme novou inscenaci. Bude to náš vysněný projekt, taková podsta B-čkovým žánrům. A bude se to jmenovat 27 litrů umělý krve. Jo. No, stačí, abych si tam něco ještě. To je strašný sladký shit, ty vole. A aby to nevypadalo jako divadlo z Vyše, tak to bude stát docela hromadu peněz. A proto jsme se rozhodli, že 17. října přidáme speciální mecenášskou reprízu naší beznadějně neustále vyprodané inscenace The Legend of Lunatic. Teď jsou všechny vyprodané prostě až do konce světa, ale tahle jedna se spustí teďka právě do prodeje. Lístek bude stát litr a všechno, co z té reprízy vyděláme, tak rovnou nalijeme tady do vývoje naší béčkový novinky. Jsou to v současnosti fakt jediný lístky na Lunatiky, které jdou koupit na celých internetech, takže pokud jste to chtěli dlouho vidět, přijďte a pokud nás 17.10. vyprodáte, tak my díky tomu budeme moct použít ty nejlepší filmový a jevištní krvavý efekty, jaký jste kdy viděli, a budeme moct férově zaplatit všechny tvůrce za jejich zkoušky, tak jak se to má dělat. No, tak si kupte lístek, kupte ho svojí mámě, bráchovi. Mámě kupte dva radši, ona stejně chce někoho vzít bráchovi určitě. Bráchovi kupte taky dva, ten vezme holku. A vy si možná do té doby taky někoho najdete, takže si kupte taky rovnou radši dva, přesně, kdybyste chtěli Tinder date vzít sebou. My tam budeme. Tak jo, těšíme se na vás, pomožte nám s novou inscenací a když to vyjde, tak se těšíme na přelomu ledna a února na premiéře v Nodu. Čau. Děkujeme.